Sucho a nedostatek vody. Zajímalo nás, jak jsou na tuto skutečnost připraveny průmyslové závody. Ve Valašském Meziříčí je jedním z největších odběratelů vody z řeky Bečvy zdejší chemička, která spotřebuje v průměru 150 kubíků vody za hodinu. Naše platné integrované povolení, které nám uděluje krajský úřad a ke kterému se vyjadřuje i Povodí Moravy, tak nám předepisuje, za jakých podmínek můžeme vodu odebírat. To platné povolení určuje, že když klesne objem nebo průtok vody v řece Bečvě pod 1 kubík za sekundu, tak prakticky DEZA nemůže odebrat ani litr vody z řeky Bečvy. V roce 2015, kdy jsme právě začali tuhle situaci řešit, bylo takových dnů 17. V roce 2018 takový den zatím žádný nenastal. My tuhle situaci pravidelně sledujeme. Máme zavedený systém, že každý ráno v podstatě dochází k odečtu vody v řece Bečvě a podle toho vlastně vodu bereme a čerpáme. Již v minulých letech rozhodlo vedení společnosti o posílení retenčních zásob vody. Právě tady ta laguna, která je tady v pozadí, tak je nově vybudovaná laguna, která vznikla v roce 2017. Má kapacitu 19 000 kubíků a prakticky umožní nám 9 dnů nezávislost na řece Bečvě. Takže k dnešnímu dní my máme jednu lagunu už z dřívějška, tuhle tu novou lagunu a prakticky dneska máme asi možnost 10-15 dnů být absolutně nezávislí na řece Bečvě. Použitá voda projde čistírnou odpadních vod a vrací se zpět do Bečvy. Chemička věnuje vodnímu hospodářství dlouholetou pozornost. Do budoucna plánujeme výstavbu dalších dvou lagun během následujících let, a to tak, aby jsme naši nezávislost na řece Bečvě ještě více posílili. Zároveň v letošním roce se chystáme rekonstruovat biologickou čistírnu odpadních vod. A samozřejmě ta biologická čistírna, předpokládáme, že bude mít pozitivní efekt na kvalitu vypouštěných vod a že budeme moct více cirkulovat vody, které u nás v areálu používáme. Aktuální informace o průtoku vody v českých řekách najdete na portálu Českého hydrometeorologického ústavu.